Zdravíčko, otevřu si víčko a vítám vás u mého dalšího Roblox videa ze hry Fish. Nezapomeň hodit like, odběr. Pokud chceš boreček, tak tam hodíš ten zvoneček a ti neuteče další super díleček. Tak jo, my se konečně nacházíme ve hře a pokud koukám správně, tak tady přibyly nějaký updaty. Koukám nějaká nová loď, koukej, tamhle koukám super ostrov, tam se určitě podíváme. Každopádně mě zajímá, proč máme chytit dalších 10 ryb, když už jsme to posledně dělali, ale to asi vůbec nevadí. Tady koukám, že další ostrov, můžeme si tady vezmeme nějaký quest. OK, tady ten frajer nás teleportoval někam sem. Vůbec nevím, co tady máme dělat. OK, dostali jsme nějakou odměnu. Super, fajn, OK, let's go. Jasně, tady to budeme muset otevřít. A co musíme udělat? To musíme naspořit 500 milionů za chytání ryb, nebo co tady vůbec máme udělat? Vůbec nevím. 1 milion? Tak tohle stojí 1 milion, OK. Na to asi určitě rozhodně nemáme. A můžeme tady chytat? Nemůžeme? Tak nic. Ale tady bychom mohli nejspíš chytat, ale dobře, vrátíme se zpátky. Jo, jde to. Super, tak jdeme nachytat 10 ryb, teda tím bych začal určitě. Když chytáme nějaký ryby, tak prodáme ryby z minula. A uvidíme, jestli se nám podaří přiblížit k hranici 500 milionů, jestli to je to, co si myslím, do prčic. Tak to zkusíme znova. Každopádně budu rád, když mi jdou do komentářů, dáte vidět, jak se vám líbil minulý díl, abych věděl, jestli vás stále tady ta série baví. No a budu rád, když mi k tomu napíšete, co udělat v dalších dílech. Ok, máme floundera, jasně. Pokud jste viděli, teďko nevím, jestli druhý, třetí díl, tak tam jsme chytali floundera celkem dlouho a teď ho chytneme na první nához. Tak to mě celkem mrzí, ale tak nedá se nic dělat. Ne každý den je posvícení, jak se říká, uvidíme, jak se nám bude dařit dneska. No, každopádně jsem zvědavý, až prodáme ty ryby, kolik vůbec dostaneme peněz. Třeba bychom si mohli koupit už konečně nějaký lepší nový brud a mohli bychom chytit nějaký další nový úlovky. A my momentálně taháme poslední rybu do našeho questu, tak uvidíme, co dostaneme za splnění tohoto questu. Jsem na to zvědavý, já myslím, že jsme ho plnili minule, ale asi to vůbec nevadí. Už máme ryby nachytaný, jdeme zpátky za tady tím frajerem, co nám řekne a uvidíme, co dáme za splnění tady toho questu. Ok, dostali jsme 500 korun, takže si myslím, že to je fajn. Tam řekneš nějak co dalšího. Ok, super, tak jdeme prodat konečně ty ryby, uvidíme, kolik za ně dostaneme. Doufám, že se nám neprodají ty fragmenty. Já bych si to asi, jo, ok. Takže Earth fragment máme a měli jsme tady ještě jeden fragment. Tady ho teďko nevidím, jsem slepej. Deep Sea fragment, OK, takže máme 2 fragmenty, super, no tak jdeme prodat ty naše ryby konečně a uvidíme, kolik dostaneme, jsem na to strašně zvědavej. Dostali jsme 2000 korun, OK, to není moc, ale fajn. Nový prut stojí 4,5 tisíce korun, další stojí 5050, jasně, nevadí. No, jdeme se podívat zpátky na tenhle ostrov, jestli jsme se už přiblížili trošku dál. OK, jo, vypadá to, že jsme se trošku posunuli, takže budeme muset chytat dál, OK, budeme prodávat a uvidíme, no nic. Tak, určitě bych se vrátil na tu destinaci, kde jsme byli posledně, abychom mohli nachytat nějaký lepší ryby. Paráda, tady ta ponorka je naše, kterou jsme získali a my jsme už konečně v ponorce, ale pokud jsem koukal správně, tak tady se dá vytvořit nějaká loď. My potřebujeme sem. OK, tak tady to můžeme dostat, paráda. OK, vůbec nevím, kam se teď dostat do nějakého Avkminu. Počkáme pár vteřin, uvidíme, jestli něco dostaneme. Takže uvidíme. Máme první odměnu, dostali jsme 17, aha, koukám, 17 peněz do hry, takže to asi není úplně, co jsme chtěli. OK, že si můžeme koupit nějaký Stone Rod. No, hele, vezmeme si tady nějaký quest, zkusíme, jestli to bude něco zajímavého, jinak se na to můžeme klidně vyprdnout. OK, máme za úkol chytit snooka, takže si myslím, že bychom tady to mohli klidně splnit, to vůbec nevadí. A pak bychom se mohli vrhnout na ostrov, kde jsme byli posledně, jak jsme chytali u toho vodopádu, protože si myslím, že ty ryby byly celkem v pohodě. OK, dobrá, tak, nahodíme. Hele, na první nához hnedka máme snooka, takže tenhle quest byl hodně easy. Budu rád, když mi pomůžete dát námět na další video, co tady ve Fish můžeme dále dělat. Ono nevidí zase, jo, jasně, zapomněl jsem. Sorry, kámo, je 7kilovej, tak se ani podívej. OK, jsme level 10, quest máme splněný a co nám říká dalšího, co máme chytit? OK, come back later, no problem, bro. Tady dá někdo flexit velkým žralkem, OK. Když se vrhneme na ty ryby, tak my bychom si v tomhle díle klidně mohli splnit tyhle questy. To bych
bych byl rád, nebo spíš postavit ten prut a tady tu loď. Vůbec nevím, ale jakým způsobem to máme udělat a kde to získat. No, něco mi říká, že bychom měli být v téhle jeskyni a získat to tady, takže to znova vyzkoušíme, počkáme si pár minutek a uvidíme, jestli vůbec něco se z toho natěžíme. No a zatím stále jsme nic zajímavého nedostali, dostali jsme pouze 27 korun a název Temporal Travel. Tak jo, tak my už jsme dostali první odměnu a to je ten Eternal Fuel, takže to je fakt super. Tak uvidíme, kdy se dostaneme na všechny části. Myslím, že jich bylo 5, tak uvidíme, kdy se nám to všechno podaří získat. Dostali jste nic, OK. I tohle je možný teda, tak to je zajímavý. A jelikož jsem 4krát nic nedostal, tak jsem se rozhodl, že to dělám v screenu a pak spoustu tady postavíme a jakmile budu mít vše hotový. Tak, první věc máme, ten Magic Thread je, OK, to není tady? Ne, tak kam to patří? To není ono, ještě jsme něco dostali, a co to bylo? OK, vůbec nevím, ale to je asi jedno. Nic, jdeme vydělávat pro pořádný parašule a na to se vrhneme příště. OK, co to tady máme? To je zajímavý. OK, no nic, my jdeme na Ancient Isle a v dalším díle se postavíme spolu tu loď a ten nový prut. Tak, my se už nacházíme momentálně zpátky na tady tom ostroji, jsme byli posledně, jestli si vzpomínáte, kdy jsme hledali ty určitý fragmenty. Fragmenty stále nemáme, ale myslím si, že v dalších dílech dokážu najít. Uvidíme, jestli se mi to podaří nebo nepodaří. Já bych chtěl jít zpátky k tomu vodopádu, který myslím, že je tady. OK, let's go. Tak nachytáme nějaký ryby, prodáme ryby, uvidíme, kam se dneska dostaneme nebo nedostaneme. Fragmenty bychom mohli najít v dalších dílech a taky k tomu bych si v dalších dílech postavil i loď a taky samozřejmě i ten prut, pokud se nám to podaří. A nebudeme se zbytečně rozptylovat, jinak tady tu rybu ztratíme a to bych já určitě nechtěl. Paráda, máme další rybu. OK, a co je teďkon za úlovek? Minulý úlovek jsme chytili největší rybu naší, měla nějaký 193 kg a teďkon jsme chytili nějakýho muleta. OK. A v předešlém díle jsme chytili první 100 kg ryby, uvidíme, jestli dneska chytneme nějakou 200 kg rybu, nebo nějakou epickou, kterou jsme ještě nechytili. OK, abych zkusil dát nějakou jinou návnadu, nebo aspoň nějakou návnadu, abychom měli šanci chytit něco lepšího. Ale dal bych tam Peppermint Worm a uvidíme, co chytneme na tady tu návnadu. Doufám, že to bude něco novýho a velkýho. OK, tohle by mohlo být zajímavý. Paráda, máme naši největší rybu, která má 195 kg a přesně tady tu rybu jsme chytili v minulém díle. Doufám, že je aspoň drahá, abychom něco hezkýho vydělali. A máme tady tu rybu znova, už vidím ty její tysáky, jak koukají z vody. Tak doufám, že budu mít 200 kg aspoň. OK, to je malá ryba. Není dost tak malá, ale chápeme se. To je asi nějaká speciální návnada na tady ty ryby. OK, tak co to bude tentokrát? 5kilová ryba, nic moc. Zkusíme se změnit na nějakou jinou. OK, dáme tohle. Máme tam házet odpadky a uvidíme, jestli na to něco chytneme. Nebo chytneme další odpadky. OK, máme nový úlovek, je to hvězdice, super. Koukám, že odpadky nejsou úplně špatný, ale nic velkého se nám zatím nepodařilo chytit. No, uvidíme. OK, teď vytáhneme nějaký nový návnady, ty bychom mohli rovnou vyzkoušet. Třeba se nám podaří chytit něco lepšího. Tak, rovnou si to otevřeme. Fast Rock, OK. A něco na chytání jsme získali. Tak, já bych tam zkusil dát ten Aurora Bait, jestli něco chytnem. Paráda, máme muleta, já bych zkusil změnit destinaci, jestli nám to vůbec pomůže. Chytáním nových úlovků. Já si myslím, že bychom mohli jít tudy kolem té ponorky. Paráda. Potřebovali jsme se zachránit, tady to máme jistotu, že přežijeme. Rád bych se dostal tamhle. Jasně. Paráda. Tam jsme byli, OK. Tak a my chceme tamhle. Jo, my chceme sem, přesně tak. Jak si říká, směna místa ryba jistá. A tak doufám, že to platí i tady. Každopádně bych vám moc chtěl poděkovat za váš zájem o tuhle hru, za vaše ohlasy a tak dále. Je to fakt super, baví mě ta hra a jsem rád, že mě takhle podporujete, takže všem moc díky. Každopádně nebojte, tady tu hru budeme točit i nadále, dokud vás to stále bude bavit, protože ty ohlasy na tuhle hru jsou fakt skvělý. OK, level 11, chytili jsme piraniu, ale stále nemáme ten fragment, který tady můžeme eventuálně chytit, je to fialovej, pokud si dobře pamatuju. A nechal bych to do 100 úlovků, dáme tomu šanci, pak bych prodal naše úlovky. OK, máme novou rybu? Ne, nemáme novou rybu, tady už jsme chytili minule, ale máme domů velikost 20 kg, to je prd. No, bychom mohli zužitkovat další odpadky, když už jsme tady. Jo, takhle, aha. No, ta peppermint vypadá dobře, to bychom mohli zkusit fakt tady něco na to vytáhnout, ty odpadky jsou nic moc, dobře. Ještě bych zkusil koupit ještě
nějaký jiný návnady, abychom tady mohli chytit i třeba nějakou jinou rybu. OK, jasně, tady to máme, chytili jsme se o něco většího, ale to nám nestačí. OK, máme nějakou novou rybu, ta vypadá fakt dobře. Shiny, hezky, pěkně, ukaž mi ji. Let's go, tak to je fakt cool, to se mi strašně líbí. To vypadá mega dobře. Každopádně si dáme hvězdičku a tu si necháme. Konečně nějaký pěkný úlovek. Super, tak to mám radost. Já bych si koupil nějaký krabice, nevím, jsme tady kupovali minule, ale nevím, kde to bylo. Se tady posledně kupovali někde návnady. Vůbec si nevybavuju, tamhle už to vidím. OK, glider, už si jich koupíme 5, jasně, klidně. Jsme pracháči, no moc peněz nemáme, ale to by nám mohlo pomoct. Instant catcher, OK, něco jsme dostali, něco můžeme vyzkoušet. Resilience, vůbec nevím, k čemu je co dobrý, kurňa. Vyzkoušíme tady toho skviďáka, třeba dostaneme něco zajímavého, pak můžeme vyzkoušet i jiný návnady. Vůbec nevím, jestli to má nějaký vliv nebo nemá. Když jsme předtím chytali jeden druh ryby na jednu návnadu, tak si myslím, že to nějaký vliv určitě mít bude. Ale nevím, jestli ten, co dělá vůbec ta resilience a tak dále, takže bych potřeboval si nějakýho kouče, aby mi řekl, ale tohle je dobrý, tohle je na prd, jo, co vlastně dělat, nedělat. Protože já se tak hraju zatím jako halabala, rád bych, aby to mělo nějakou štábní kulturu, jak se říká, abych vlastně viděl, co tady dělám, nedělám. Momentálně to hraju, že mě to baví mě chytat, hledat nové úlovky, ale bych se trošku posunul dál. No, vyzkoušíme toho Minoua, pak vyzkoušel ten instant, co to dělá. No, chytáme stále pořád stejný ryby, což je nic moc. OK, tady vyzkoušíme ještě magnet teda. Amazing, OK. Super, no vůbec nevím, co chytneme, ale snad tam nebude ta ryba, co jsme chytili teď 2x nebo 3x za sebou. Paluce genia, OK, to už jsme chytili minule. Máme nový batch, koukám, OK, máme 100 úlovků. Já bych to zkusil ještě jednou tohle, protože to vypadá fakt dobře. OK, Magic Thread, Silver Piranha, dobře. No, já bych vyzkoušel ten instant catcher, jestli to fakt jako je instant, nebo je to nějaký jako jenom název toho. Dobře, OK, tak instantně jsem nic nechytil. OK, tak snad to není nějaký bait. Jako kdyby mi to dal ten fragment, já bych se vůbec, ale vůbec nezdobil. Paráda, máme novou velikost tady té ryby a já bych asi prodal to, co máme. Dostali jsme 2764 korun, což je celkem dost. Tak jo, já si myslím, že tohle by mohlo být pro dnešní díl všechno. Doufám, že se ti video líbilo. Pokud jo, rozbombi tam to tlačítko lajku, hoď tam nějaký pěkný komentář na závěr. A jestli jsi boreček, tak tam hoď ten zvoneček. Mějte se krásně, ať se vám daří a vidíme se u dalšího videa. Takže ahoj.